Tak, mám tady Funglidera od Multiplexu. Rozpětí křídel 130 cm. Letadlo je dobrý, parádní. Křídla jsem mu radši zalepil, protože jsem mu trošku rozdělával při mým letu. Na ocas jsem dal prozatím závažíčko, protože lítám na těžké baterky. No a ukážem si nějaký ten let. Open TX. Přepínače nejsou ve výchozí poze. Trdlo. Klapky jsou vypnuty. Telemetrie ztracená, telemetrie je funkční. Klapky jsou vypnuty.
Klapky jsou zapnuty.